stlačený burger, stlačený karbonáty. My jsme stlačení tady v provozu. Bude tady šéf zkontrolovat, šéf policejní. Co se to tam děje? Proč to tady stojí? Pizza. Malá Itálie, Little Italie, malá italská pizza. A já běží reklamy. Už jsme pryč spát. Hodí to na ten play, přitlačí to tím. To už je hotový karbonáty. 2 minuty. Tady už jsou lidi nervózní, začínají troubit. Něco se tady asi přihodilo. Takhle jezdí tady dodavači jídla. Elektrické kola a už píči po plitky jáky do protisměru. Bang, bang. To je problém. Conedison, ta New Yorkská elektrická, si spravujou přes cestu kabely. Chaos a bezpráví. Čemu jsme přijeli cyklistu, kreten. To je celý problém. Se tady klidně zastaví v 3. pruhu. Nechají na průjezd jenom jeden. Policajti to mají v páži úplně. Trošku zrychlím. Baráky až do stropu. Musíme probít do jediného pruhu, který projíždí. Policejní hasičské auto. Lidi se fotí u toho. Požární zbroj. Poční cestou. Baráky až do nebe. Za chvíli přejíždět Broadway. Už tady začínají muzikály. Nejlepší muzikál 2019. Hadestown. Tady ty budky to dovolili. Když byl covid, tak to dovolili postavit a zatím to nikdo nenařídil zbourat. To po celém Manhattanu. Aby lidi mohli sedět venku a nenakazovali se vevnitř. Vypadá, že jsme si nezvolili zrovna tu nejlepší cestu. Jsme se tady zasekli úplně stejně jak všude jinde. Parkoviště pro Times Square. Půl hodiny $11. Budeme křižovat Times Square. Times Square vede ze severu na jih, my jedeme ze západu na východ. To se potřebuji dostat 2 ulice na východ. A pak už zase na sever pojedu. Takhle prodávají parky v rohlíku. Krispy Kreme. Oblihy, které jsou zkrachovaly v celé Americe a zůstal jediný obchod tady na Times Square. Přitom to byly nejlepší koblihy, které frajer neví kam byl. Tady je pěší zóna.
jsou lentilky. Lentilky M&M's. Jedem, už, jedem, já nechci jít dole doprava, já chci drobně. Já chci je drobně. A už jedeme rovně. Harry Potter. Starý fotka.